Svět se mění rychleji, než stárnou zprávy. Přihlaste se k odběru a uvidíte celý obraz, nejen jeho útržky. Americký dolar ztrácí půdu pod nohama rychleji, než si většina lidí dokáže připustit. A přesně to, co se odehrálo v Hormuzském průlivu za posledních několik týdnů, může být momentem, který ekonomické učebnice budou citovat ještě za 50 let. Když jsem začal tuhle analýzu připravovat, upřímně jsem nečekal, že se jednotlivé střípky poskládají tak rychle. Ale čísla mluví sama za sebe. A ta čísla jsou brutální. Čínský yuan za jediný měsíc zaznamenal rekordní objem transakcí přes systém CIPS. 921 miliard yuanů, což představuje průměrný denní objem přes 135 miliard dolarů. To je nárůst téměř 50% oproti předchozímu měsíci. A není náhoda, že se to stalo přesně ve chvíli, kdy Donald Trump zahájil vojenský úder na Irán 28. února tohoto roku. Tyto dvě události nejsou oddělené. Jsou to dvě strany téže mince. Petrodolarový systém, který Henry Kissinger vybudoval v roce 1974, přežil studenou válku, 2 války v zálivu, finanční krizi v roce 2008 i pandemii covidu. Ale tohle je jiné. A právě proto je důležité pochopit, co se skutečně děje. Ne to, co vám říkají hlavní zpravodajské kanály. Abychom pochopili dnešní situaci, musíme se vrátit o více než 50 let zpátky. V roce 1974 americký ministr zahraničí Henry Kissinger uzavřel jednu z nejgeniálnějších finančních dohod v moderní historii. Saudská Arábie se zavázala prodávat ropu výhradně v amerických dolarech a investovat přebytečné příjmy do amerických státních dluhopisů. Do roku 1975 se k této dohodě připojily ostatní státy Perského zálivu. Výměnou USA poskytly bezpečnostní záruky a garantovali stabilitu globálního řádu. Tento systém, takzvaný petrodolar, po 50 let tiše dotoval americké náklady na půjčování a udržoval dolar jako světovou rezervní měnu. Byl to tichý daňový poplatek, který celý svět platil Americe jen za to, že obchodoval s ropou. A nikdo to příliš nenapadal, protože systém fungoval. Ale pak přišel 28. únor tohoto roku. Trump zahájil vojenský útok na Irán. A Irán odpověděl způsobem, který překvapil i samotného Trumpa. Uzavřel Hormuzský průliv. Skrz tento úzký vodní koridor přitom protéká 20% světové ropy a zemního plynu. Trump to přiznal v jednom rozhovoru přímo. Neočekával, že Irán bude mít schopnost průliv uzavřít. To je přiznání kolosálního strategického selhání. A tohle selhání spustilo řetězovou reakci, která ohrožuje samotné základy americké finanční hegemonie. Iránská odpověď nebyla jen vojenská. Byla to odpověď ekonomická. A to mnohem sofistikovanější, než si většina analytiků připouštěla. Irán začal vybírat mýtné od lodí procházejících průlivem. Wall Street Journal potvrdil, že Irán obdržel první platby za průjezd. A klíčový detail, který zakopal většina západních médií hluboko do textu. Platby jsou prováděny v čínském juanu, ne v dolarech. Tohle není náhoda. Tohle je strategické rozhodnutí připravované roky. Číst mezi řádky politiky je vždy obtížné, ale tady je to výjimečně jasné. Americký senátor Lindsey Graham to řekl na živé televizi bez servítek. Iránské revoluční gardy vybírají poplatky od lodí za průjezd průlivem a berou juan, ne dolar. A varoval, že pokud se čínská měna začne obchodovat v ropě, zasadí to dolaru smrtelnou ránu. To byl přesně ten moment, kdy jsem si uvědomil, že tohle video musím natočit. Protože Graham nevaroval před iránskou hrozbou. Varoval před čínskou měnou. A to je zásadní rozdíl. Teď si možná říkáte, proč zrovna juan? Proč ne euro? Nebo japonský jen? Nebo švýcarský frank? Odpověď leží v technologii, o které západní média téměř nemluví. Čína v posledních letech vyvinula digitální verzi své měny, e-yuan, který funguje na technologii blockchain. A tohle není jen digitální peněženka. Je to kompletní finanční infrastruktura, která integruje zasílání zpráv, zúčtování a převod aktiv do jedné bezproblémové operace. A co je nejdůležitější,
zcela obchází systém SWIFT. SWIFT je mezinárodní systém pro mezibankovní platby, který je pod přímou kontrolou americké vlády. Díky SWIFT může americká vláda monitorovat prakticky všechny globální finanční toky. Je to mocný nástroj a zároveň mocná zbraň. Sankce fungují právě proto, že USA mohou odříznout jakoukoliv zemi od SWIFT a tím fakticky zmrazit její přístup k mezinárodnímu obchodu. Írán to zažil na vlastní kůži, déle než 47 let. Takže když se naskytla příležitost obchodovat mimo tento systém, Írán okamžitě využil čínský e-yuan. A americká vláda proti tomu nemůže udělat absolutně nic. V roce 2021 Čína spustila projekt mBridge ve spolupráci s Hongkongem, Thajskem, Spojenými arabskými emiráty a Saudskou Arábií. Tento platební systém dostával v západních médiích minimální pozornost, ale fakta jsou jednoznačná. Systém již zpracoval přes 55 miliard dolarů v obchodních transakcích. A zde je klíčový detail. e-yuan tvoří 95% celkového objemu obchodů na této platformě. Jsme svědky zrodu zcela nové globální platební infrastruktury, která nevyužívá americký dolar. Něco, o čem si americká vláda myslela, že je nemožné. Když se podívám na grafy transakcí přes čínský systém CIPS, systém přeshraničních mezibankovních plateb, který zpracovává výhradně platby v juanu, vidím jednoznačný trend. Výrazný nárůst začal na začátku roku 2022 se zahájením války na Ukrajině. Pokračoval v roce 2023 a 2024, kdy USA zavedly sekundární sankce na Rusko. V průběhu roku 2025 se k systému CIPS připojovaly nové banky z celého světa a v březnu tohoto roku, kdy vypukla iránská válka, dosáhl CIPS rekordního objemu – 921 miliard juanů za jediný měsíc. To není pomalý posun, to je tektonický zlom. Teď se dostávám k části, která mě při přípravě tohoto videa skutečně znepokojila. Hormuzský průliv je uzavřen. 20% světové ropy nemůže doputovat na trhy standardní cestou. Cena ropy přesáhla $100 za barel. A rozvojové země, které potřebují ropu a platí za ní v dolarech, se ocitly v neúnosné situaci. Jejich jedinou možností je prodávat americké státní dluhopisy, aby získali hotovost na nákup ropy. Centrální banky Turecka, Thajska a Indie prodávají americké dluhopisy. Celkový pokles držby v newyorském federálním rezervním systému od 28. února je přibližně 82 miliard dolarů. Nejnižší úroveň od roku 2012. 8 týdnů po sobě v řadě. Pro srovnání, v době covidu v roce 2020 centrální banky prodaly rekordních 109 miliard amerických dluhopisů. Tehdy ale federální rezervní systém krizi zvládl tím, že nabídl swapové linky v dolarech, pojistku, díky které mohly centrální banky získat přístup k dolarům bez toho, aby museli prodávat dluhopisy v panice. Ale tentokrát je situace fundamentálně odlišná. Průliv je uzavřen. Ropy ze zálivu se nedostane ven. A swapová linka problém neřeší, když základní surovina prostě nemůže opustit přístav. To, co mě zaujalo nejvíce při přípravě tohoto scénáře, bylo chování Spojených arabských emirátů. Emiráty jsou tradičně považovány za jednoho z nejbližších spojenců USA v regionu. Ale emiráčtí vládní představitelé sdělili americkým diplomatům přímo a bez obalu. Bylo to Trumpovo rozhodnutí zaútočit na Írán, které zatáhlo jejich zemi do destruktivního konfliktu. A dodali, že pokud jim dojdou dolary, možná budou nuceni používat čínský juan pro prodej ropy a jiné transakce. Tohle není hrozba, tohle je konstatování reality. A hned poté Emiráty podepsali s Čínou rekordních 24 nových obchodních dohod, zahrnujících ekonomické, obchodní a investiční vztahy. Ministr investic UAE Muhammad al-Sadi to okomentoval slovy, že tato dohoda vytváří strukturovaný rámec pro mobilizaci kapitálu přes jejich státní investiční fondy a přináší trvalou hodnotu oběma národům. Spojenec, který podepisuje 24 dohod s vaším geopolitickým rivalem, není spojenec jako dřív. A Emiráty nejsou sami.
Kanada, Velká Británie, Irsko, Jižní Korea a Španělsko. Všechny tyto země vyslali své představitele přímo do Pekingu, aby osobně podepsali nové obchodní dohody s čínským prezidentem. Děje se to v době, kdy Trumpova administrativa pokračuje v politice, která destabilizuje globální řád způsobem, jakým jsme od druhé světové války neviděli. Klíčoví spojenci USA systematicky diverzifikují svou závislost na americkém dolaru a americkém bezpečnostním deštníku. A to je přesně to, co ekonomové jako Ray Dalio varovali roky předtím, než to začalo. Brazílie, největší ekonomika Latinské Ameriky, podepsala obchodní dohodu s Čínou, v rámci které budou vzájemné obchody probíhat ve vlastních měnách, tedy bez dolaru. Bývalý americký senátor to komentoval s vědomím závažnosti situace. Za 5 let už ani nebudeme mluvit o sankcích, protože tolik zemí bude obchodovat v jiných měnách, že je prostě nebude možné sankcionovat. Tohle není spekulace radikálního ekonoma. Tohle říká americký politik. A právě tady je nutné zastavit a říct si, co sankce skutečně znamenají. Protože v debatě o dolaru a petroměnách se někdy ztrácí lidský rozměr. Studie publikovaná v The Lancet Global Health, jejíž autor, ekonom Francisco Rodriguez z Denverské univerzity, analyzoval data od roku 1970, zjistila, že jednostranné sankce uvalené USA a EU jsou spojeny se 38 miliony deaths. V 90. letech bylo v některých letech zabito více než 1 milion lidí. V roce 2021, posledním roce dostupných dat, sankce způsobily přes 800 000 deaths. Polovina těchto obětí jsou děti do 5 let věku. Pokud budeme mluvit o konci petrodolaru jako o geopolitickém nebo finančním fenoménu, musíme mít na paměti, proč tolik zemí hledá alternativu. Není to ideologie. Je to přežití. Irán je v tomto smyslu extrémním příkladem. Americké sankce na Irán trvají téměř půl století, konkrétně od roku 1979. 47 let. Celé generace Iránců vyrostly v ekonomice deformované sankcemi, bez přístupu k mezinárodnímu finančnímu systému. Takže když se naskytla příležitost vybudovat alternativní platební infrastrukturu s Čínou, Irán ji chopil oběma rukama. A uzavření Hormuzského průlivu mu dalo páku, jakou dosud žádná sankcionovaná země neměla. Trump v jednom rozhovoru přiznal, že byl blízko dohody s Iránem. Iránci nabídli otevření průlivu. Trump ale dohodu odmítl. Jeho argumentace byla přímočará. Pokud otevřeme průliv, Irán bude vydělávat $500 milionů denně. To nechci, dokud nebude podepsána dohoda. Zdánlivě logický argument, ale ve skutečnosti zatím stojí něco hrubšího. Protože iránské příjmy z hormuzského mýtného jsou inkasovány v čínském juanu. Souhlasit s otevřením průlivu za těchto podmínek by de facto znamenalo legitimizovat platební systém, který obchází dolar. Trump to nemůže přijmout. Ne proto, že by mu záleželo na 500 milionech denně, ale proto, že by to byl formální konec petrodolarového systému. A to si uvědomuje. Výsledkem je pad. Irán nechce dohodu, která by ho připravila o jeho páku. Trump nechce dohodu, která by legalizovala juan v ropném obchodu. A globální ekonomika platí cenu za tento pad každý den. Ropa nad $100 za barel, klesající treasury holdings, rekordní objemy transakcí v juanu a stále více zemí, které si říkají, možná je čas mít záložní plán mimo dolar. Pokud si z tohoto videa odnesete jedinou věc, ať je to toto. Irán nyní kontroluje průliv, přes který protéká 1/5 světové ropy. A tato ropa se začíná platit v měně, kterou americké ministerstvo financí nemůže sledovat, zmrazit ani sankcionovat. Kissinger svůj petrodolarový systém postavil na kombinaci vojenské síly a finanční architektury. Vojenská síla v Hormuzském průlivu selhala a finanční architektura má nyní vážného konkurenta. Tyto dvě skutečnosti dohromady znamenají, že svět, ve kterém dolar automaticky dominuje globálním financím, začíná patřit minulosti. Podívejte se na tato čísla. Americký dolar nestvoří pouze 40% světových devizových rezerv.
To je historické minimum za posledních 20 let. Za posledních 10 let dolar ztratil 18% bodů v podílu na globálních rezervách. Vlády a institucionální investoři po celém světě systematicky přesouvají aktiva do zlata, kryptoměn a alternativních rezervních instrumentů. Tohle není panika, je to strukturální změna chování, která probíhá tiše a metodicky. Přesně tak, jak velké systémové změny obvykle probíhají. Válka v Íránu vstupuje do 9. týdne. Trump v rozhovoru spontánně zmínil Vietnam, Koreu a Irák. Války, které trvaly roky. To není náhodná asociace. To je podvědomé přiznání, že se nepočítá s rychlým koncem. Geopolitický pad v Hormuzském průlivu nemá jasné řešení. Írán má páku, jakou dosud žádná regionální mocnost ve střetu s USA neměla. A kombinuje ji s finanční infrastrukturou, která se vymyká americké kontrole. Každý týden, kdy průliv zůstává uzavřen, je dalším týdnem, kdy se světová ekonomika učí fungovat s menším podílem dolaru. A tohle učení je nenávratné. Zvyky, které si centrální banky, ropné společnosti a vlády vypěstují nyní, nezmizí ani po případném otevření průlivu. Situace v Íránu se mění každým dnem, ale jedno zůstává konstantní. Petrodolarový systém, který po 50 let financoval americkou dominanci, čelí nejvážnějšímu útoku ve své historii. Ne z vojenského útočiště, ale z blockchainové infrastruktury v Pekingu a ze stísněného průlivu v Perském zálivu. Nezapomeňte odebírat tento kanál, protože v příštím videu se podívám na to, co konkrétně dělají největší světové centrální banky, aby se připravili na svět bez petrodolaru. A co to znamená pro každého z nás.